Štefane, když jsme spolu sestavovali tento žebříček, kde jsme se snažili dát dohromady 10 kritérií při výběru nového informačního systému, tak ty si přišel s podnětem toho, že by nástroj měl mít šifrovanou databázi. Já nejsem programátor, ale pojď mi něco říct pro běžného frantu uživatele, jako jsem já, co to vlastně znamená a jak to můžu zkontrolovat? Pokud se podíváme třeba na nějaký databáze, kde máme uložený data, tak typicky, když máš nějakou low-code, no-code platformu, případně informační systém, tak ty jako provozovatel téhle platformy nevíš, jaký data ty uživatelé do té platformy budou ukládat. Můžou si tam uložit telefonní čísla svých zákazníků, e-mailové adresy, rodní čísla, ale můžou tam být taky nějaký citlivý údaje, jako jsou třeba credentials, secrets, hesla k nějakým dalším službám. A tyhle věci by asi neměly být nějakým způsobem viditelný okolí, ať už jsou to vývojáři té dané platformy, nebo kdyby došlo k úniku dat, tak komukoli potom na internetu. A za těchto účelů my vlastně šifrujeme tyhle ty data. Šifrujeme jak citlivý údaje, tak osobní údaje. A jelikož prakticky každý z nás pracuje s nějakou formou osobních údajů, jako jsou třeba ty e-maily, tak to už podlíhá nějakému GDPR, případně nějakým dalším normám. A podle mě by je standardem, aby ty platformy byly šifrované. Určitě bych nešel do platformy, která v dnešní době není šifrovaná. Takže za mě je to rozhodně zásadní požadavek. A pokud tě zajímá, kde tohle to ověříš, tak typicky bys to měl být schopný dohledat v nějaký API dokumentaci, případně v dokumentaci obecně. Ty platformy by minimálně v tomhle měly být transparentní, vždycky píšou, jestli jsou GDPR compliant, případně HIPAA compliant a další normy. Takže šifrování je za mě určitě zásadní věc. Super, díky za tenhle víc technický a programátorský pohled, takže díky za to. Není za co.